zawsze... Tak, jak ja sobie... angielskiego prince, to byś tego... Nie. To bych mógł, to bych mógł teraz... Well, hello, well! No, jak już sobie... Nie, to se pochopy... Ja pochopil, że mi chcete něco. Ale bylo ale... to dobrý. Já nevěděl. Já víc nevědět. Dudlej. Sladký. To dudlá každý. Nej, má to to pivo. Hele, kdyby náhodou jsem to vím, hele, to je pomoc, to je první pomoc, první pomoc. Tak je jsem lidový lečitel. Já vím, co lidi potřebujou. Ty jsi šikovnej. A úplně jsem zařval pivo, on tady stál. Šikovnej, no, to zama. Kde jsou ty moje? Janusko, pojď tatínkovi, pojď tatínkovi, pojď tatínkovi. A ne, ne, vlast. Ne, vlast. Jsem tě nevyfa... Levá ruka, díváme se. Že? Jde to? Levá ruka, díváme se. Blesk, prosím. Já to jsou ráši, je tady vyda. A co by to podařilo, podařilo? Pane kolego, hned se podíváme. Pojďte, máme to. Kaš. Pojďte se občas. Hele, pozor, rychle. Fot... To je taková rychlovka. Marečko, pojď se podívat na fotku, prosím, ty utíkáš.